Rád bych vám vyprávěl příběh. Příběh o tom, jak jsem se k vyprávění příběhů dostal. Bylo to už dávno. Většina z vás si to možná už ani nepamatuje, nebo o tom nikdy ani nevěděla. Aspoň tak nebudete dopředu vědět, jak to skončí. Na začátku jsem měl myšlenku. Potřeboval jsem jenom možnost vyrazit s ní do světa. A tenhle chlápek mi dal to, co jsem potřeboval. Pomohl mi sehnat bandu pomocníků, kteří moji myšlenku naplní. Naplní a promění v příběh, v umění, v realitu. Co ale potřebujete k tomu, abyste skutečně zaplnili kinosály? Stačí vám špičkové záznamové vybavení? My jsme na začátku vybavení vlastně ani neměli. Nějaký vybavení to chce. Zařival Walter, ne? Tobě to zařival Walter? A tobě ne? No mě teda ne. Walter! Nemáte tamhle! Co? No, nemáme s tím točit. Blbý, co? No pánové. Teď možná o něčem vydáno. V tom bude nějaký háček, jo? Řekni háček a pak se začneme to. Samozřejmě, že si pro to vybavení musíte zajít, jo? Já pro to nepůjdu, jako. Pojď opět! Aukce, začíná aukce! 2 svíce a dekoraci. Vyvolávací cena jsou 3 plíšky. Slyšíte se, plíškou paní? 11 plíškou paní čekla. 15 plíškou pána měla. 16 plíškou paní čekla. 17 plíškou paní. 20 plíšků. 35. 36. 37! A máte to? Jo. 38. 39! 49. 40. 41. Prodáme nejdražší akce, 41 plíšku, to je neuvěřitelné. Koupila jsem 2 svíčky a jednu modrou fávorku. My jsme koupili dřevo! Je opravdu důležité navléct svoje herce do kostýmů, aby vypadali uvěřitelně? Tohle se nám popravdě docela povedlo. Stejně nakonec v jednu chvíli musíte začít vyprávět. A když vyprávíte jako tým, je v tom vždycky trochu zmatek. Kamil běží? Běží. Klapka? Se na 4 naležejí zbytku. Stop. Potřebuji DAF před bránou a DAF na trhu. Máte 10 minut zpoždění. Prosím, straťte se na vekřoví. Ne. Ale budete se na druhé stránce. Stop. Teď tam svítí jak to. Ježišmar, aspoň tu helmu si sundejte se. Trefí. Stop. Vy už točíte jiný film. Ten film o druhé světové válce jste točila minulý měsíc. Nevadí, přeskočíme tohle se stihne. Tohle nemá vůbec smysl. Několikrát. Ano. Umíte. No na spamě. A ne každý to dokáže ustát. Zvlášť, když v tom má nemalé peníze a reputaci. Pánové, vámi jsem velmi zklamán. To, že ta kamera stála úplně za houby, to, že zvuk, no vůbec nic neslyšeli tady v druhé části. Takhle si moji přízeň nezískáte. Přemýšlejte. Vstup mocný, vstup prastarý, vstup ze stěnů a odbej se nejsnů. Vystup z plamenů a vrať se do světla. Povstaň, mocný, nahlédni do mé duše. Prastarý, přišel jsi. Toužím po dokonalosti a slávě. Učí zázrak. Pomoc mi přivést můj film na svět. Tohle je mé přání.
modlil a Já se modlím, abyste to někdy no a vy jste se snažil vyvolat prastarýho, aby vás jakoby, abyste byl to nejlepší. Trošičku maličko jsem vyvolal prastarýho, který nám dopisuje nějaký věci do scénáře a oni se pak dějou. A pak se nám do příběhu zapletlo i trochu nebezpečí. A taky jeden záporák. Ale to vlastně k dobrému příběhu taky patří. Proč vám to tak trvá? Jako zadek, mám tady beru, vám poručím, doležte je. A celkově náš příběh potom vlastně působil reálněji. Ale reálněji také působily nástrahy, co na nás čekaly. Každopádně my jsme se tím dokázali probojovat. Paráda? Jeden, dva. A všechno nakonec dobře dopadlo. Tak jak jsem to začal, tak to teďka skončí. Co tedy dělá z příběhu dobrý příběh? Je to kouzelné prostředí? Jsou to ohně a výbuchy? Je to dechberoucí záporák? Napínavý souboj? Velká bitva? Šťastný konec? Nebo se kouzlo ukrývá někde jinde? Nakonec příběhy vždycky tvoří lidé. A skvělé příběhy tvoří nadšení lidé. Odborně se jim pak říká hrdinové. A na ty my jsme vždycky měli štěstí. Tenhle příběh už je ale dávno odvyprávěný. Kulisy se uklidily, klapka se zbalila a světla zhasla. Stejně jako každý rok pro vás ale máme nový, úplně jiný příběh. Kouzelné prostředí dávno máme, oheň určitě bude a záporáka si taky bez tak dočkáme. Už nám zbývá jenom hrdina. Máte zájem? Hrdinské příběhy můžou být kdekoliv. Když se to povídá večer před spaním a lidé to poslouchají, říká se tomu vyprávění. Když to běží na velkých plátnech a lidé to sledují, říká se tomu film. My příběhy prožíváme naživo.
A říkáme tomu tábor. A až si u nás vyrobíte kouzelný amulet, porazíte zlou příšeru, zapálíte vlastnoručně připravený oheň, zaženete démona z dávných časů, dojdete si na záchod do temného lesa, zachráníte svět a umyjete Ešus, vrátíte se jako hlavní hrdina vlastního příběhu. Ale nikdo jiný ho za vás neprožije.